Rychle pojď. Teď jedem na šestku. Ty jsi objel tu přírodní, vole, určitě. Tamhle tu, co teď jede Gába. Co? Nebo neskočil on špatný domek? Ne. Přírodní. A to už jako, je to. Co? Vyloučenej. Kabelku si vyloučenej. Ještě, že má dva. Pokoluje kros bezbulentně a před chvíľou vystartoval Tomáš Olšeský. Na bakalí přigotovuje se erotik. On jde poprýlat zámo, se by tam do zatáčky. Toč? Tam? Ne. Oni mají. Projela si vodou nejdřív, ne, myslím, že jsem na 20, že rotla průčelí. To takhle se může udělat v kruhu. No, nevím. Takhle už než kdyby zůstavila. Ale tak to jo, no, taky to učí, věc. To, no. I kdyby měla to měla. Se mi líbí, jaká ta erotika mě jako učí. A ne, že hned má. Co s tím nechci? Asi padám. Ucko, co ta bunda? A na traše máme. Tak rychle proběh pro dalšího koně. To si chce nechat. Za chvíračky vystartuje Jana Mandecka Tučejská, skrajel Svašiměch, nakonil erotik. Tak šup, merčo, pěší.